Tak, dobrý den. Vítejte u posledního videonávodu. Ehm, základních principů přípravy dat pro tisk v tiskovém středisku. A teďka tady ten poslední díl je takový bonus. Základní příprava dat pro řezání na řezacím plotru Kongsberg XN20, který je v učebně 9 u obalářů. Je to tady ta věc, mám tady teda bohužel jednu fotku jsem si udělal. Je to tady ten velký krám, co jim tam stojí u okna. Je to řezací plotr průmyslové kvality, průmyslového ražení. Setkal jsem se s ním i v jiných tiskárnách, případně jako vlastně ve firmách, co se zabývají třeba sidemakingem, protože nemusí být jenom na řezání papíru a úpravu papíru, ale dá se vlastně na něj namontovat strašná spousta toolů a může umět, já nevím, frézování a řezání dřeva a gravírování a tak. Když si to tady takhle vyhledáme, aha, super. Tak tady máme nějakou nabídku na prodej. Vlastně máme tady to samý. Tohle je nám k ničemu, tak se podíváme na obrázky. Tak. Teď mě zajímalo, jak se řekne fréza. Ale zkusíme anglicky, ale tak dáme to česky, uvidíme, co se stane. Vidíme prd. Nevadí. Tady to je dobrý obrázek, tady to jsou... Takhle vlastně vypadají ty tooly do toho. Ten náš řezací plotr umí 3 věci. Vidíte, že tady má prostě 3 sloty na 3 tooly, ty se dají měnit. Bohužel jeden ten tool stojí zhruba, nebo naposledy, co mi bylo řečeno, tak kolem 100 000 českých korun. Takže si hold musíme vystačit s tím, co máme. Tady v tom základním setupu, jak ho máme my, je tady jeden tool na řezání papíru, nebo prostě na řezání, kde je velký nebo dlouhý nůž, můžeme řezat materiály až o tloušťce, já nevím, 5 až 7 mm. Je tam s tím, jako není to úplně ideální, ale umíme to. Druhý tool, co tady je, tak je rýhovací kolečko, to znamená, že to umí vlastně rýhovat, respektive bigovat. To znamená, že pro obaláře to je úplně geniální, nejdřív si narýhujou lomy, pak si nechají vyříznout tvar a rovnou jim z toho vypadne třeba krabička nebo nějaký komponent pro prostorový objekt. Poslední tool, který naopak já využívám nejvíc, je takzvaný KissCut, se to jmenuje. To je vlastně i tady na tom obrázku, nemýlim-li se. A jo, přesně tak, tady je napsáno KissCut. A to je takováhle maličká čepel, která slouží k nařezávání, jenom jo, neúplných řezání. A to používám často, protože tím řežeme samolepky. Je mnohem jemnější a detailnější než ten normální nůž. Takže může nám vyřezávat i jako opravdu drobný tvary a detailní křivky, aniž by nám trhal ten materiál. Ten klasický nůž má svý limity a občas prostě, když jdeme za limit, tak nám to ten materiál roztrhne. Tady to umí krásně ty věci řezat, ale je to designovaný tak, aby to nařízlo jenom horní vrstvu té samolepky. Když máme samolepku, to ukážu tady na etiketě, jo, třeba takhle, jo. Je vlastně jedno, jakou samolepku si zvolím, ale nahoře mám vrstvu s lepidlem, tu, co vlastně odlepuju, a to dole, vidíte, to se jmenuje liner. To je docela dobrý znát ten název.
A tady ten Kiskat je dělaný k tomu, aby mi nařezával tu lepící vrstvu a neřezal ten liner. Bohužel z nějakého důvodu nám hází chybu ten plotter, teda ten rip toho plotru a vyřezává nám to, trošku nám to bere i ten liner. Záleží na tloušťce té etikety a vlastně co to je za materiál. Tak jako tak to úplně nevadí, protože nám jde potom o to, jakoby mít ty samolepky vzít a odlepit z lineru, nalepit tam, kam potřebujete, takže je to celkem jedno. Jenom je to takový maličká taková jako drobná nepříjemnost, která někdy tak může být. Kdybyste chtěli prostě mít vyřízlej čtvereček a na něm mít jako sadu samolepek, tak pokud použijeme papírovou samolepku, tak se nám to prořízne až dolů. Pokud bychom použili nějakou PVC nebo nějakou, která je trochu tlustší, tak to bude fungovat tak, jak má. A vy potom máte aršík se samolepkama. Jinak vám to vyřeže jakoby jednotlivý samolepky. Tak. Tu frézu jsem tady bohužel nenašel. Tady když koukám, tak to je stejný setup, jako máme my. Řezání, rýhování a nařezávání, ten Kiskat. Tak, ten plotter je skvělej. Má přesnost na setiny milimetrů. Bohužel ty naše tiskárny mají přesnost zhruba na milimetr. To znamená, že když vyřezáváme něco, co je z minolty, tak ta přesnost trošku hapruje. A je potřeba mít tam poměrně velkou spadávku na úrovni těch jednotlivých objektů. Tady mi je jedno spadávka na tom celém archu, to vůbec neřeším, ale potřebuji mít spadávku na úrovni toho objektu. Tady vidíte ten řez. Jo, a je potřeba mít prostě extra místo na chybu, vlastně, na tu možnost udělat chybu a mít tu spadávku teda na úrovni těch objektů. Tady je to vyřešení vlastně úplně nejlíp a to, že celý ten arch je podbarvený, že když mi to ujede o milimetr nebo o 2, tak dobře, možná pak budu mít trošku jako jinak velký ten rámeček kolem toho motivu, ale nebudu mít problém, že by mi tam někde jakoby svítila bílá linka, že bych to řízl úplně blbě. Ale k tomuhle se dostaneme u té přípravy těch dat. Jo? Vám pak všechno ukážu teďka pak v InDesignu. Analogicky se to dá dělat v Illustratoru, kde máte mnohem větší kontrolu nad tím, jak vlastně dělat detailní ty tvary a tak. Jo. Tak. My to bigování a řezání, my se to ukážeme vlastně na principu jednoho toolu. Vlastně budeme dělat jenom jeden úkon, budeme jenom řezat. V našem případě teďka v tom ukázkovém je úplně jedno, jestli budeme řezat jako tím velkým nožem, anebo nařezávat tím malým nožem. Ten stroj vidí data ne podle vrstev a tak, ale podle barevnosti těch křivek. Opět se k tomu dostanu pak při přípravě těch dat. Já můžu mít až třeba 20 barev v tom dokumentu. A vlastně každý té barvě já přiřazuju, co to má dělat. Takže teoreticky si můžu říct, že si udělám křivky magentou a ty budu nařezávat jenom maličko, pojedu pomalu, aby to bylo co nejpřesnější, aby se mi netrhal papír. A potom, když bych to chtěl třeba na plásnu rozřezat, takhle na ty jednotlivý vlastně segmenty se 4 etiketama, tak si tomu nastavím druhou barvu, udělám to magentou, si tady takhle udělám rámečky, že to celý vyříznu. Teda magentou jsem dělal tohle, že cyanem třeba, nebo žlutou, nebo černou, to je to úplně jedno, jo? No to prostě vidí ty barvy. A nastavím si, že pro tady tu barvu budu pracovat tím velkým nožem a ten mi to pak rychle ořeže třeba. Jo? Takže se tam dá dělat spousta věcí, i spousta věcí najednou v jednom jobu. U těch etiket, u těch samolepek to většinou takhle nevyužíváme, ale opět ty obaláři to takhle využívají hodně. Tohle video pro obaláře úplně být nemusí, protože ty se s tím učí od druháku pracovat. Všichni kolegové z toho oddělení, z toho ateliéru už to umí taky.
Dávno jsou pryč ty roky, kdy jsem tam běhal já a všechno jsem to řezal za ně. To bylo neudržitelné. A teď vlastně se s tím učí pracovat i studenti obalů. Takže kdybyste něco potřebovali, tak vám s tím poradějí i studenti vlastně od druháku vejš. A tak jediný, co tam občas chodím, řešit problémy, když to blbě nabootuje, nebo když se něco pokazí. A tak to již tak řeším já, ale jinak už to naštěstí umí fakt spousta lidí obsluhovat. Takže jistě choďte přímo za nima, za mnou můžete jít pro radu s těma datama, ale ten základ já vám teďka ukážu. A tak. Řekněme, že chceme udělat samolepky a že chceme udělat takhle samolepku s Gčkem jako grafická. To už se teďka dlouho dít nebude, ale budeme mít háčko. A co se mi to stalo? Bridge nechci. Se překlikl. Ctrl Shift O. Ne? Ctrl Shift O. Dělal Ctrl Alt O. Tak, takhle budu mít takové Gčko. Budu chtít, aby to bylo tohle z té centimetr na centimetr, chci větší, chci třeba takhle 4x5. Chci takhle velkou nálepku. Arch jsem si tady nastavil jako SRA3, protože ty samolepky nepotřebuju nějak speciální, potřebuji je vytisknout na papírovou samolepku, co máme ve formátech SRA3. Jsou upravený tak, aby mohly do laserovky, takže na to jsme úplně krásně připravení. Tak a budu chtít to vyříznout trošku detailněji, třeba to tady nakreslím teda na tu cestu sám. Samozřejmě třeba v Illustratoru uděláte odsazenou cestu, bude to mnohem jednodušší. Já si tady budu chtít vyříznout takovejhle tvar. Tak. Je to trošku ošklivý, ale bohužel se nedá svítit. Takhle si to ještě upravíme. Pomocí perka takhle. Naučte se ty klávesové zkratky, naučte se držet levou ruku na klávesnici a pravou na myši. Samozřejmě je to trochu něco jiného na Macu, kde máte funkční ten touchpad pořádně. Na PCčkách bohužel ty touchpady jsou trochu k ničemu v tom Adobečku. Čekejte takhle. No, řekněme, že tohle nám stačí. Tak, tohle bude moje samolepka. Takhle ji chci mít vyřízlou. Jak jsem říkal, jsme naučený stejně jako třeba u toho Mimaky, kdy ten podtisk bílou jsme naučený dělat magentou, i když by to mohla být černá nebo cyan, nebo vlastně i žlutá teoreticky, tak jsme naučení to dělat tou magentou, že je taková hezky kontrastní a že nám hned dojde, jakoby, co po nás chcete. Tak já si to tady udělám taky takhle magentou. Tak. Já potřebuji mít jedno PDF, ze kterého budu tisknout, a druhý PDF, ve kterém budu mít ty řezací cesty. Podobně jako u toho Mimaky máte jedno PDF pro potisk bílou a druhý PDF pro potisk potom nahoře cmikem. Tady to je podobný, že vy si to smontujete takhle jako na jednou a potom si to rozdělíte na jedno PDF a druhý PDF. Je důležitý nepoužívat to, respektive jinak, používat tady vrstvy, to vám hned teďka řeknu a ukážu, ale je blbý exportovat to jenom jakoby přes ty vrstvy, že si jednou vypnete a vy exportujete a pak si druhou zapnete a vy exportujete. Protože se může hodně dobře stát, že si nastavíte nějaký tady, že si nastavíte tady nějaký
přednastavení toho tisku a kdyby se vám tam náhodou přenastavilo to, že budete exportovat všechny vrstvy, tak se vám, i když ty vrstvy nebudou viditelné, tak se vám tam do toho PDFka propíšou. Vy sice neuvidíte, ale v těch datech tam budou. A ten plotr řezací je potom uvidí. Minolta ne, to vytiskne, jenom tu viditelnou. A ten plotr je chytřejší a rozebere si to PDFko po všech vrstvách a uvidí i ty skrytý a potom, kdyby tam viděl prostě takovýhle Gčko s těma všema cestama, tak on by se snažil to celý jako interpretovat, celý to přeložit a celý to renderovat. A totálně by ho to zaseklo, protože to je strašně moc křivek a trvalo by to 20 minut a bylo by to úplně k ničemu, protože byste je potom v tom plotru museli povypínat. Takže vždycky to exportovat, mít to rozdělený přímo po stránkách, exportovat ty které stránky chcete a ideálně tady to opravdu exportovat jako PDF X1A 2001. To bude úplně stačit, jo? Takhle. Ono tady vám to i ty vrstvy prostě vypne, kdyby náhodou, jo? Tak, já si připravím, že chci mít arch plný tady těch Gček, protože chci pak, nevím, rozdávat samolepky. V první chvíli já si tady to přesunu do druhé vrstvy, udělám si novou vrstvu a hodím si to do ní. A aby jsme to potom mohli jakoby s nás rozdělovat na těch stránkách. A ještě než udělám tohle, tak si tady udělám ještě jednu vrstvu nahoře a do ní udělám jednu jedinou věc a ta bude zaplá, tady ta vrstva bude zaplá ve všech těch stránkách. To bude takzvaný vymezovací rámeček. Jde o to, že Minolta, nebo respektive jakákoliv tiskárna, když jí dáte PDFko, co jste si připravili na nějaký formát, tak ty tiskárny vidějí ten formát. A vy exportujete SRAčko, oni vidějí SRAčko. A vlastně, kdybych jim vyexportoval tady to, tak vytisknu na ten arch prostě Gčko uprostřed a hotovo. Ale ten plotter, ten řezací, funguje tak, že za prvý zaměřujeme od pravého dolního rohu, odkud má řezat. Jo, od pravého dolního rohu. Je to podobný jako na to Mimaki. A na rozdíl od toho Mimaki, ten plotter, ten RIP toho plotru, ten Raster Image Processor, nevidí hranice toho PDFka. On je úplně ignoruje. On vidí hranice té grafiky. To znamená, že on by neviděl, že má začít na tom SRAčku z pravého dolního rohu, ale on by začal řezat od hranic té grafiky a to je tady. Tady odsaď by začal řezat. A teď já, kdybych tam prostě pod ten plotter položil takovejhle arch, tak já nemám nejmenší tušení, odkud to mám napasovat. Jo? A proto ho musíme trošku jako přechytračit a musíme si tam nastavit, musíme mu tam ukázat pravý dolní roh. Kdybych chtěl takhle vyříznout jedno to Gčko, tak teoreticky si tady jako doprava udělám, do pravého růžku udělám třeba takovýhle čtvereček. A on najednou uvidí pravý dolní roh tady. A já když si takovýhle čtvereček vytisknu, tak ho budu mít na tom papíře a budu vědět, kam tím laserovým ukazovátkem, kterou to taky nevidíte, zaměřit ten pravý dolní roh. No, je blbost vytisknout si jedno Gčko takhle do prostředka a to řezat. Takže většinou vyplňujeme celý ten arch. A ten vymezovací rámeček děláme za prvý v jiný vrstvě a za druhý jinou barvou. A necháváme ho v tom tiskovém PDFku a i v tom řezacím PDFku. To znamená, já si tady udělám takovýhle rámeček, obtáhnu ho třeba azurovou a potom, když to vytisknu, tak to vytisknu bez, to zamknu teďka, tak to vytisknu bez tohodle, ty řezací data budu mít bez tohodle a když si to vytisknu, tak se mi vytiskne tenhle rámeček
A v těch řezacích datech ho budu mít taky a ten plotter v řezacích datech uvidí, že má začínat odsaď. A já můžu to laserový ukazovátko píchnout na tom papíře tady do toho pravého dolního rohu. Dělat si to takhle tím celým rámečkem je jednodušší a rychlejší pro takovýhle jakoby jednoduchý aplikace. Kdo to dělám já, je potřeba opět počítat s tím netisknoucím okrajem. Kdybych si ten rámeček prostě napasoval na velikost toho SRAčka, tak já ho nevytisknu. Jo, tak mi to zmizí. Takže opět počítáme 5 mm okraj, to znamená ten rámeček je o velikosti 440 na 310. Prostě SRA 3 minus centimetr z každé strany. Protože 5 mm, 5 mm, 5 mm tady a 5 mm tady. Jo? A tohle se nám bezpečně vytiskne a potom tam můžeme bezpečně to zaměřovat i v tom plotru. Některé složitější aplikace, když potřebujete si nejdřív jakoby vyzkoušet, jak to řeže, jestli to máte založený ten arch tam správně pravouhle a tak je možný a je lepší si tam nedělat rámečky, ale udělat si vlastně takovýhle čtverce do každého toho rohu. Jo? A zase samozřejmě v jiné barvě, klidně v té azurový. Tohle si to vezmu. To je druhá možnost, ten jakoby trošku složitější, ale nic velkého. A já se na tom plotru nejdřív nastavím, že mi bude řezat tady ty čtverečky. A on mi je řízne. Tady mi ho řízne přesně. Takhle nasimuluju prostě tímhle, jo. Tady mi to řízne takhle třeba. Takhle mi to vyřeže. Ale většinou to nejméně sedí takhle diagonálně. Kvůli tomu, že prostě ten papír se v tiskárně v minultě se zahřeje, trošku se tam deformuje a celý to je deformovaný takhle jako uhlopříčně. Většinou ty data, ten tisk je menší než ty řezací data, takže tady mi to řízne třeba takhle jako bokem. A podle toho, jak mi to řízne, tak já můžu potom posunout ten arch, nebo případně posunout ten pravý dolní bod, že bych to zaměřil třeba kousek dál, třeba takhle. A tím si vlastně dělám to tak jako mezi prostě, že plus minus mi to potom bude všude ta odchylka sedět stejně. Jo, takže když máte nějaký citlivý data, tak si uděláte takovýhle rámečky, takovýhle čtverečky a potom to na ně pasujete. Pro jednoduchou aplikaci, kde to prostě není zas tak důležitý, si necháte takovýhle velký rámeček kolem dokola vymezovací. Je to prostě jednodušší. Dávám si ho do separátní vrstvy, abych ho mohl takhle zamknout a abych mohl, to mě teďka tady jako nevadil, když s ním budu hejbat. Tak, řekněme, že chci několik těch Gček mít takhle bílou, černý na bílým. A pár jich budu chtít mít, samozřejmě opět, snažíme se využít celý ten arch, co nejvíc to jde. Tady mi to bohužel moc nejde, musel bych to zmenšit. Tak to nechám takhle. A budu chtít mít pár těch Gček v negativu. To znamená bílý Gčko na černém pozadí. Jinak koukněte, jak jsem to rozkopíroval, že mi to opět drží ty vrstvy, jo. Že mi ty řezací data zůstaly v červené vrstvě a tiskový data v modré. Tak já si tady to Gčko takhle skopíruju sem. A teď je možnost, tady to prostě vybarvím bíle. A teď buď prostě si tady pod to udělám to Gčko, vezmu si tohle třeba, Ctrl+C, Ctrl+Alt+Shift+V, skopíruju si to na to samé místo, přesunu si ji do modré vrstvy a přesunu to dozadu, vybarvím to černě, vypnu tomu ten obtah. A teď vidím, že ty řezací data mi korespondují s tou černou. To je sice super, ale já to nikdy takhle přesně neříznu. Jo? Viděli jsme, jak to neřeže přesně. To znamená, že se tady vypnu, zamknu si tu řezací vrstvu a tohle
musím udělat prostě větší. Jak říkám, mít tu spadávku na úrovni toho objektu. To je sice hezký, ale tady je ta spadávka fakt malá. Takže já můžu udělat třeba to, že si prostě to tady udělám takhle. A teď si můžu takovouhle věc rozkopírovat. Můžu prostě počítat, tady mám třeba, já nevím kolik tady mám, počkejte, změříme si to čtverečkem, to je nejjednodušší cesta. Tady mám na výšku 9 mm, takže to je obrovská spadávka, to je skoro centimetr. Tohle by mi mohlo stačit. A pak si to tady to vlastně zase celý vezmu a skopíruju si to. Aha. Takhle. Tady ty commands už jsme se učili. To klikání, Ctrl Alt Shift D. Tak, tohle je jedna možnost. To jsem dvakrát nevejde, musel bych to celý zmenšit. Tohle je jedna možnost, trošku taková jako zbytečně složitá. Můžu se na to takhle úplně vykašlat a můžu si tady udělat prostě kolečko. To je úplně ještě jako jednodušší varianta. Jo. Třeba neřešit to. A nebo si to můžu udělat ještě úplně jinak, tak jak jste to vlastně viděli na tom obrázku. A celý si to podbarvit. Teď ještě jedna věc. Já tady mám v bezpečné vzdálenosti od sebe ty samolepky. Určitě je potřeba, aby mezi tím vším byla nějaká mezera. Ale rozhodně nemusí být takhle velká, jo? To jsem trošku přepálil. Čím větší, tím je to bezpečnější. Ale vzhledem k tomu, že chceme využít arch, tak můžeme úplně zmenšit. Nechci to udělat takhle. Protože tady, kdyby mi ten nůž už jako přejížděl něco, co už bylo řízlý, tak mi tam odlepí tady ten růžek, nebo mi ho nějak zdeformuje, prořízne, udělá špatně, jo. Takže si dám takovouhle menší mezeru, celý si to posunu takhle vejš. A dám si to třeba takhle. Teď vidíte, že se mi tady vešlo o 2 samolepky víc. No a zase jsem jako zvyklý dávat všechny ty věci od středu. Protože v tom středu to bude řezat jakoby nejpřesněji, podle toho, jak se to tady vypočítám. Tak a kdybych chtěl teda tady tu negativní. Takhle. Teď se mi to krásně vejde i takhle. Tak. Nemusím to dávat na vzdálenost té spadávky. A prostě já jednoduše to udělám tak, že si to tady... Pozor, jo, tady zase by mi to nemělo líst sem, protože když to říznu blbě, tak tady nahoře u té budu mít černý rámeček. To znamená, že si to ještě vezmu a takhle si to celý posadím níž. Na těch pozitivních. Dám to třeba klidně takhle. Vybarvím černou. Uspořádám zcela dozadu. A můžu to udělat takhle. Což je prostě nejjednodušší způsob, jak si to připravit. Tak, aby to bylo co nejfunkčnější. Pardon, si musím napít čaj. Tak. A tímhle jsem připravený. Tady si nechám tady tu stránku horní, abych viděl, jak jsem si to smontoval. Kdybych potřeboval dělat nějaký úpravy. Tak je budu dělat tady v té stránce. A jakmile jsem rozhodl, že to mám hotový, tak si tady tu stránku dvakrát zduplikuju. Jo, jako 3krát stejně. A na téhle druhé stránce si vypnu tu tiskovou vrstvu, označím, smažu si to řezání. A na té třetí stránce si vypnu tiskovou vrstvu, teda řezací vrstvu, smažu tisky, zapnu a mám to krásně udělaný tak, že tady to mám smontovaný, tady mám tiskový PDF a tady mám řezací PDF. A teď prostě jednoduše si vyexportuju. Tisk. Udělám tu X1.
rozsah stránka 2. Podívám se, že tady mám vyplý všechny značky, jo, protože jsem to dělal přímo na to SRAčko. Takže tady nesmí mít nic a spadávka 0. Vyexportuju a teď se ještě vyexportuju cut nebo řez, nebo co chcete. Aby jsme to my pochopili. Rozsah stránka 3. Exportovat. Tak a teď se podívám, že tady mám tisk. A tady mám cut. To si dáte na flešku, donesete nám tisk a pak půjdete do 9 a tam donesete cut. Ještě 2 věci. Dávejte pozor, abyste si nějak omylem neskopírovali víc těch řezacích vrstev přes sebe, protože ten stroj to pozná a potom bude třeba ten jako motiv ořezávat 2krát. Za prvý to zabere hodně času a za druhý vám to doníčí, protože on se nikdy netrefí úplně na 1/10 milimetru přesně do té drážky, takže vám to prostě potrhá a bude to hnusný. A z nějakého důvodu, to vám ještě ukážu v ilustrátoru, když to budete dělat, je úplně jedno, jak tlustý budou ty čáry. Já jsem tady používal prostě jednobodový to InDesignu. Můžou být čtvrtbodový, můžou být půlbodový, můžou být 4bodový, je to jedno, jo? To je vlastně úplně jedno. Ono to vidí tu čáru uprostřed, ta hmota kolem mu je jedno. Teoreticky by to fungovalo i tak, kdyby to bylo vybarvený, jo? Němu stačí ta barva. Ale vzhledem k tomu, že by to bylo matoucí a že bychom si tím zakryli ten tisk, tak tohle nepoužíváme. Jo, a navíc to prostě není to tak blbůzdorný, že to se to nějak ztratit. Takže prostě používejte jako bodovou linku a jenom jednou, jo. Pozor, aby, když bych se to tady udělal Ctrl Alt Shift V, tak to vypadá, že tam mám jenom jednu vrstvu, ale najednou je to tam 2krát, tak na to bacha. A z nějakého důvodu tady tu chybu, to, že to mám zdvojený, mi to dělá, když nastavím v ilustrátoru jinou linku než základní. Tak jenom na to dejte pozor. Kdybych tady si chtěl vyříznout slovo návody, jo, takhle, chci mít zakulacený rohy a chtěl bych si řezat tady to, tak potřebuji mít tu linku základní. Když si kliknu vedle, mi to tady nabízí něco 5 bodů kulatý, to je třeba štětec, jo? Když mi dělá čáru. Jo, pozor, jsem viděl, že někdo z vás tady to nezná. Ctrl Y je náhled obrysu. To je strašně potřeba, jo, v tom ilustrátoru. Protože tady to vypadá jako nějaká plná věc, ale opět, jo, je to čára. Ten štětec, nebo ta linka, ten design té linky se jmenuje 5 bodů kulatý. Že tady vidíte, že máte jednobodový tah, ale ten štětec je 5bodový. To znamená, když teďka tady udělám 2 body, tak najednou tady to udělá 10 bodů. A tady ta linka, tady ten štětec 5 bodů kulatý, nebo respektive jakákoliv cesta jiná, jo, co tady máme, než úplně základní, tak v tu chvíli mi to ten plotter bude řezat 2krát. On mi to nevyřízne, jakože by mi tady řezal tady ty věci okolo, protože to je jenom design té linky, jo. Ta linka furt je takhle jednoduchá. Ale z nějakého důvodu mi to potom tu linku projede 2krát. Když nastavím jakýkoliv jiný vzhled té čáry než základní. Jo? Takže tloušťkami je úplně jedno, ale linka musí být základní. No a myslím si, že tohle je náš nejkratší tutoriál. Tohle je vlastně úplně všechno. Složitější aplikace je potřeba, to tady možná ještě ukážu,
nesmí se ty linky nikde, to vám ještě řeknu vlastně. Nesmí se ty linky nikde třeba křížit, jo. No by to vyřízlo, ale jakoby rozpadlo by se vám to, že jo, samozřejmě. Protože by vám tady z toho, vlastně když ten nůž pojede, tak to takhle rozřízne a vám potom z toho zůstane, když bych to tady teďka dal rozdělit, funguje to, rozdělím skupinu, jo, tak vám z toho zůstane jedna takováhle věc a vypadne vám z toho tady ta věc, jo, což je blbost. A tady to by vám potom, tady to se v tom momentě bude prořízlý a tady to by vám plandalo. A pak je ještě důležitý, protože takhle velký oko, kdyby tady bylo, tak to teda uřízne, jo, to je v pohodě. Ale představa, že to očko udělá menší, třeba takhle, tak ten nůž neví, co má dělat, je to pro něj strašně malý. A on se tady zadrhne při tom otáčení a zlomí si špičku. Jo, takže takovýhle blbosti tam vůbec nemůžou být. Případně, když byste tam měli takovýhle malý nějaký malý ostrý úhly. Jo, tohle vidíte, co se mi tady s tím stalo. Že to ani nevidím v rámci té čáry. Tak ten nůž by se tady totálně zlomil. A to není problém jenom pro tu vaší věc, protože kdybyste toho měli prostě 20 tady těch věcí na archu, tak řízne to tu první, tady se zlomí a on si toho nevšimne, takže on bude jakoby jezdit dál, ale prostě vám to nedořízne, jo? Jenom to bude hladit nahoře, protože prostě bude mít zlomenou tu špičku. A to potom znamená, že vlastně ten arch je k vyhození, vy musíte jít předělávat ty data a my musíme vyměňovat ten nůž, což taky nějakou chvilku trvá. A nehledě k tomu, že těch nožů nemáme neomezený množství. Naštěstí jsou celkem levný, ty co kupujeme my, ale taky znamená, že jsou křehký a že se teda lámou takhle. Tohle nehrozí u toho Kiskatu, ten by to jakž tak zvládnul, ale stejně by to trvalo dlouho a bylo by to k ničemu. Tohle platí pro ten velký nůž, pro ten hlavní. Jo, ten je tady, ten si vlastně měří, tím se měří výška toho materiálu a tak. Ten Kiskat by to asi jakž tak zvládnul, ale není to pro něj taky samozřejmě zdravý. Protože se to tady prostě klepe a tak divně to vyřezává a jako fakt to není dobrý. Takže musíte si to zkontrolovat tu cestu a musí být fakt jako čím jednodušší, tím lepší. Čím větší oblouky, tím lepší, jo, žádný takovýhle blbosti. A to platí i k tomu, když si takhle jenom tady kliknu a budete mít takovou tečku omylem. Jo, někde mi to, vidíte, hele, on má 4bodový tah, ani mi tady není vidět. Ale na tom drátovém, na těch obrysech ji vidím. A tady ty tečky, že vám zbyde někde nějaký takovýhle bod, tak jsou to nejnebezpečnější, protože tam opravdu ten nůž jakoby přijede, bodne do toho a takhle se jako zašejkuje a totálně si tu špičku zlomí. Takže musíte si to i zkontrolovat pomocí tady toho Ctrl Y nebo Command Y, pomocí těch obrysů, abyste viděli, že tam nemáte takovýhle body. Když se dívám takhle tím náhledem obrysu, tak třeba tady vidím, že že tady mám něco podobného. Ale u tohohle je textový rámeček a tohle je vlastně jenom střed textového rámečku. Toho se bát nemusíte. Na druhou stranu nebudete vyřezávat asi takovýhle text, aby se stejně rozpadlo. Takže to je jedna věc a druhá věc, že by to nefungovalo. To mimo by vidělo tady ten rámeček a nevidělo by to písmo. Museli byste z toho udělat obrysy, kdybyste to chtěli řezat. A tohle z toho řezat je stejně blbost. Možná by to šlo na nějakou řezanou grafiku. Na řezanou grafiku by to šlo použít, ale to my skoro neděláme. Nicméně možná to budu učit čtvrťáky. Jo? Takže žádný osamocený body a co nejjednodušší a nejelegantnější křivky na to řezání.
To je ještě poslední věc, co jsem vám chtěl říct pro zichr, abyste se nemohli vymlouvat, že jste to nevěděli. Tak, tolik k návodům. Pokusím se všech tady těch asi 5 nebo 6 hodin návodů se pokusím shrnout do takového 2hodinového semináře o přípravě dat, na který doufám budeme mít čas. Budu ho moct přednést v aule pro zájemce, hlavně pro ty obory, který moc netisknou, to znamená třeba multimédia, kteří tam vy sice netisknete moc, ale zároveň po vás teďka vedení chce různé explikace a tak. V loni to bylo trošku šílený, protože jste netušili vůbec, jako jaký jsou možnosti a jak ty věci mají vypadat. Všechno to šlo nějakou šuškandou. A bylo to hodně náročný, nám z toho málem hráblo. Takže pro takovéhle případy já tady to zkusím celý vzít a shrnout. V tom semináři třeba rozhodně nemusím mluvit o tom Kongsbergu. Vlastně tady ten díl návodu tam být nemusí a tak. No, dobře. To je všechno. Těší mě, pokud jste to dokoukali až sem. A přeju vám šťastné tištění a šťastné řezání. Mějte se krásně. Naschle.